našeho videa a tady ukážeme, jak cikáni jedí polívku. Můžeš. Vidíte? Je to brčkem. A takhle žerou polívku místo lžičky. Nefakuj mě, pane cikáne. Fucking. Teďka to bylo dobrý. Koukej. Takhle jedí cikáni, no. Železo! Ale brčko není železo, pane cikáne. Železo! Pane cikáne, brčko není železo. Tady, železo! Tady máte železo. To je plast. To je jedno. To je železo. Došla mi lžička. Došla mu lžička. Musí mít 2 lžičky. Když to je párátko. Pan cikán párátko. Tomu neuvěříte. Má přezdívku Párátko. Šiškot. Já šiškot. Ne piškot. Ne šiškot, ty makore. Šiškot. Piškot. Šiška? Piškot. Šiška. Piškot. Cikán. Cikán. Tady má vlík. Tady je začertá. Radši se budeme koukat, jak čucá polívku. Chceš se zkusit, more? No. Ale pojď. Ne. Jo, pojď, more. Ne, cikáne, to je tvoje More, polívka. běž. Ne. Krištofe. Ne, já nejdu. Jo, more, běž. More. Můžeš jenom z jednoho. Jinak. More, běž si to smíchám. Tak radši pití. Zasypanem. Jo. Ale rychle. Takhle cikán tam vyleze celý šťávu a řekne, že to je sifon. A já ty nejseš cikán. To prdele. Jednohodné serendy pozdrav. Ne. Legenda. Ne, počkejte. Pověst. Legenda vypráví, že se jednoho dne Randy posral. More, pojď si propiti. Díky, pane cikán. Pane cikán. Podat, pane cikán. No vy máte teda fakt železo. Jdu za železem. Leze po železi. Ještě minuta. Leze po železe. A šorkuje tam železo. Železo. More! Dám ti hádanku, leze po železe. Cikán leze po železe. Ach jo. Hadanka. Leze po železe. Leze cikán po železe. Cikán leze po železe. Leze po železe. Leze po velíkoj. Tak leze po cikánovi. Leze po hodin. Leze po péroj. Leze po kventoj. Leze po noze. Leze po péru. Leze po prdeli. Ach jo, leze po čertoj. Ach jo, leze po vůni. Ne. Chceš se nechat podat, more? Co? Chceš se nechat podat, more? Pavouk. Leze po železe, ale po pavučině. Ty more. Takhle se podvádí. Co? Takhle se podvádí.
Jo. Čípně to.